Je to naprosto správně, pokud vás zajímají inovace ve vzdělávání. Cílem Entre Sociale bylo, aby se mladí lidé naučili stanovit si cíle a dosahovat je. To přinášení tedy mindfulness neboli česky všímavosti do škol a i do školy. My přijdeme na tu školu a řekneme, hele, my jsme architekti, něco děláme, jo, tady prostě my přijdeme, něco jim tam povíme, něco jim tam ukážeme. A hlavní takovou ideou toho projektu je vzdělávání je také služba a že by měla vycházet z reálných potřeb.